Dámy a pánové, zahájili jsme páteční program zde v Equin Sport Center Olomouc světového poháru, a to Elite Tour, ve které zvítězila polská reprezentantka Jagoda Data a její kůň Shenet. Congratulations. Thank you. How did you enjoy it? I really enjoyed. My horse was very fast and I'm in shock and I don't know what to say. Yeah. Is it your first time competing in Czech Republic or have yes. you ever been here before? Yes, it's my first international competition, so it's So it's a big achievement and a big success yes, actually. Yes, very. Takže Jagoda Data říká, že je to její úplně první, teprve mezinárodní start a první start v České republice, takže vítězství hned dnešní Elite Tour je pro ní velký úspěch prozatím. Okay, congratulations again, and what would you achieve next? What other classes are you participate at? I will participate with in next Elite Tour. Okay, and with horse, with the same horse as yes, today? Yes, yes. Tell us something about the horse. This is my new horse and it's very fast and I don't know, it's very super and yeah. Okay. Jagoda Data říká, že bude dále pokračovat ve svých startech v rámci Elite Tour a samozřejmě se svým koněm, kterým je Shenet, který je velmi rychlý, a budeme tady sledovat další její výkony. Congratulations again. Thank you.